Výstava Dožínky je takovou symbolickou oslavou léta, což asi není překvapivé s ohledem na ten název a na typ slavností, který po dlouhé roky až staletí v našich končinách vlastně znamenal. V případě této výstavy se ovšem jedná o takový přenesený význam. Nemáme totiž na mysli tematizaci nějakých konkrétních oslav, ale spíš takových archetypálních obsahů, které se s tímhletím, s touhletou částí roku pojí. Tvorba všech tří autorek, které zde na výstavě prezentují svá díla, se točí okolo takových spíše tušených než naplně vyřčených významů. To znamená, i v případě návaznosti na ten čas sklizně a oslavy hojnosti a plodnosti, který se s dožínkami tradičně pojí, se jedná spíše o takové náznaky. A to je, myslím, idea provázání tvorby všech těch třích autorek, které tu máme. Takže chlebové bohyně se dívají na zapadající nebo možná i vycházející slunce Terezy Štětinové. Zároveň se tady pne takový nekonečný cop, který ale tak trošku vypadá jako klas obilí. A do toho všeho jsou tu černobílé fotografie Nony Inescu, kde je autorka sama v interakci s takovými nadživotními obrovskými balvany zvláštních tvarů, v nich se různě ztrácí, nebo se za nimi skrývá, nebo se snaží vlastně stát součástí jich, které ale vlastně taky připomíná tak trošku takové zvláštní bochníky chleba. Když bych to řekla jako ze široka, tak ty tři objekty nejsou jenom součástí té výstavy, ale jsou součástí i takového velkého celku, na kterým teď pracuju a týká se mateřství, ale ne nějaký jako velký oslavy matek, je to spíš taková jako jemný gestický sochy, který ilustrují vlastně fenomén mateřství, ale komentují i to, když žena nechce mít mateřství, možnost volby mít dítě nebo nemít dítě, nějakou ztrátu dítěte, emoci, která na to třeba je navázaná. A všechno to je inspirované mou vlastní zkušeností nebo příběhama lidí, který jako vnímám už delší dobu a vždycky mě strašně tohle téma zajímalo. Copy jsou vlastně takový jako klasy, který rostou ze země. Zároveň je k ním tam připojená vlna, což je takový jako symbol ženských vlasů, který vlastně v tom mateřství hrajou velkou roli, ale velkou roli hrajou jakoby v jakýmkoliv milníku ty ženy. I historicky. Takže ty vlasy mě vlastně jako připadají jako takovej symbol. I ten vlastně cop, který je zauzlovaný z těch třech kusů, ale může být i z víc, může končit, může být někde rozpletený, zamotaný. Stejně jako nějaká životní cesta. A vlastně třetí objekt, který tam je, tak je pramen. Je to zase opět pramen vlasů, ale může to být pramen jako proud krve, pramen vody a nějaká jako životodárná tekutina, ale i odplouvání vlastně těch jakoby příjemných i nepříjemných věcí. Taková jako takový horizontální kalendář. Vlastně já jsem v průběhu toho nejtvrdšího lockdownu dělala tyhle ty kresby. Začala jsem kreslit obsesivně chleba a vznikl tenhle ten malinký cyklus, který je vlastně o strachu z hladu a o nějakém genealogickém děděný hladu. Jsem si vlastně uvědomovala, jak je ten hlad poděděný, jak se projevuje v různých typech gest, pohybů, potřeb, jak se transformuje ještě do něčeho dalšího. A to bylo nějakým jako intuitivním východiskem pro tyhle ty poměrně jakoby humorné kresby monumentálních tlouštic, které jakoby prostupuje chleba, sedím na solar praxu, pak jim ten chleba proroste do hlavy a jsou jakoby breadheads, jakože myslej skrze ten chleb a své potřeby. Tak to byla jakoby základní asociace k tomu.
A současně tyhle ty kresby jsou udělané vlastně tak, že jsou vlastně obarvené přírodníma barvama. Tohle je takový gruzinský sakrální kořen. Tady to je tuším jakoby cibule a pak je na ně právě kresleno tuškou. A vlastně všechny tyhle ty věci jsou nainstalované před oknem a ideální doba, kdy člověk může vidět, je právě doba, otvírací doba výstavy, kdy vlastně různě jima prostupuje světlo zvenku. Současně tenhle ten prostor zintimňují, ale jsou takovýma přírodníma lightboxama, takovýma postsocialistickýma lightboxama.